Co bych chtěla vyzdvihnout na spolupráci se mnou a na tom jídelníčku je to, že vy v tom jídelníčku nemáte kalorie, neboli prostě denní příjem kalorií a nemáte tam makroživiny, což já jsem to udělala z jednoho prostého důvodu, protože spoustu plánů je takto udělaných a plno lidí to blokuje, protože vy jako nepotřebujete vědět, kolik potřebujete přijmout kalorií. Vy se právě potřebujete naučit, jak jíst intuitivně a někoho, kdo vám to dokáže ukázat. Ukázat, že to jde a že není potřeba si pořád propočítávat, kolik co má. Není to potřeba, jo. Hlavně jako když vy do toho jdete sami, stáhnete si třeba kalorické tabulky, tak vy vlastně nevíte, kolik máte mít kalorií. Jenže kalorické tabulky to je zase téma na jiný video, jo. Ale chtěla jsem tím říct, nemám to tam z jednoho prostého důvodu, protože lidi to omezuje, potom se prostě dostáváte do kolotoče, že pořád přepočítáváte kalorie a vy to nepotřebujete. Nepotřebujete si počítat kalorie a pořád to řešit, protože vy se stáváte vlastně nějakým způsobem obětí toho jídla a to je špatně, že jo, jídlo přece není nějaká špatná věc.